Čiže čau, já jsem Sedeček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Yalopy. Já už jsem se velký, že to nepůjde ani moc dobře. 11 máme. No. Kolik stojí kanistr? 10. Ty vole, my nebudeme mít ani na to palivo potom. No tak to ne, to musíme něco prodat. No můžeme prodat ty nítě možná takhle. Tak co mám dělat? No, tak prodáme nítě. To je jediné, co můžeme. To je dobrý, jak je tam německý text. Teda německý, ty vole, co to melu. Český text, když toto. Když jsme to kupovali v Česku prostě. Prodej rezervu, jenže ona je rozbitá. To nekoupí asi za nic. Nula, no. To je za nula. Takže to je trošku ryb, jako. No. Kolik teďkon? 2,40, to je strašně málo. Ani servisní sady za to nekoupíme, ty vole, počkej. Fakt musíme něco najít pořádně, protože teď jsme na tom hodně špatně. Je tam něco ještě? Myslím, že ne, co? Asi ne. Tak to můžeme taky prodat, no. Budeme si bez oleje, hold. Ty vole, doufám, že to aspoň pomaličku nějak pojede. Jo, že to můžeme zrušit transakci, když vezmeme za páku. Jo, to za tuhle páku asi, evidentně. Ale prodej z tradu, kdyby to šlo, ty kráso. Tak by to byla jasná volba. No tady nic ale jako neprovedeme, už jako můžeme zvedák prodat, ale to se fakt nevyplatí. No já bych to bral tak, že palivo je nejdůležitější. Takže bych vzal hlavně, očkej, já to možná ještě trošku. Očkej, já zkusím, jestli to nemůžeme teda. Zkusím to víckrát namočit tam do toho, jestli to půjde. Jsem to do toho chtěl namočit, ale ono se to tomu nějak nechce. Možná je to namočený na max. Aha, tak to dává smysl. No, já to tam můžu namočit víckrát teda. Aha, to je dobrý. To je dobrý vědět, děkuji za rady. Je to ještě někde trošku zabahněný? Myslím, že ne. Možná tady trošku. O, dobrý. V pohodě. Já zkusím, fakt ty kola nejdou umejt? Jdou umejt. Najednou to jde, aha. To třeba musí být tam píchlý, nebo já nevím. Nebo jsme málo vyprali tu houbu, to je taky možný. Oh, tak to bude vypadat o dost líp. Tak to oběhneme hezky. Pořádně to vypucujeme. Tak, no to je lepší. Už jsem se na to nemohl dívat, jo. No jasně, pořádně. No to by bylo. Ale pozor, to není všechno. Trošku se z toho kouří. No já se trošku obávám, že jako... Co máme tady finance? Budeme to muset koupit na... Teda použít na kanistr a palivo. Prostě na nic jiného nemůžem použít. Jo počkej, to jsem úplně takhle neto, no to nevadí. OK. 10. No, trošku něco dáme do kanistru. Tvoje, jestli se to zase, počkej, ale jestli se to zase bugne tady. Nesmí. Dobrý. OK. Evidentně to dokonce vzalo podle... Co kdybych ujel bez toho? Počkej ještě. Jako ještě mám nápad, jak to províst, ale nevím úplně. Zkusíme udělat jednu věc možná. Já jsem ji stejně chtěl deal vyzkoušet. Jakože... Víte co, když nemáte finance, tak se to prostě musí jedním způsobem pořešit. A já vám ukážu jakým. Stejně jsme to chtěli někdy vyzkoušet. Nastartujem. No sláva. Jo, jasně, mapa, všechno v pohodě, nic se neděje, neboj. Teď tady je důležitý udělat jednu věc. Jo, ty vole, my máme otevřený kufr. Ale evidentně to nikomu, ty vole. Evidentně to nikomu moc nevadí. Je to v pohodě? Jo. Řekněme, že jo. No, teďkon. Jo, ono to nejde tankovat, prostě když nemáme na to prachy dobře, tak to není až tak pozitivní, ale co chcem udělat? Tak uděláme následující věc. Tak teď pozor na to. Takže je jasný, co si naberem hlavně, protože je to prostě tady levný. Tak, nevím sice, kolik se nám tam toho vejde do toho auta, ale myslím si, že teďkon docela dost, protože tam máme fakt volno. Myslím, že tam byl akorát jeden problém a ten byl s tím, že když jste to tam takhle chtěli dát a potom, že si to můžete normálně dát do kufru všechno, ale myslím, že pak když dáte kolečko, jakože pustit, tak myslím, že tam byl problém s tím, že vám to se resetlo, jakoby, že vám to zmizelo, že to se vrátilo do obchodu nebo něco takového. Že to nesmíme pouštět na zem, ty věci, mám pocit. Jestli to nějak nezměnili. Čili co je drahý ještě. 2,2.
3,65 vodu. Budeme pašovat vodu, počkej, co tady ještě? Tohle bychom si mohli vzít, když už ten crowbar. Nebo kola. Ty vole, my bychom si mohli vzít vlastně docela dost věcí potom. Teoreticky. Bad tears. Ten repair kit možná taky. Jsme si nemuseli koupat kanister teoreticky, když už to uděláme takhle. Takže já si nejsem úplně jistý, jestli to bude fungovat. Zkusíme jenom normální zboží nejdřív. Takže ještě párky. Čekaj, jak to dopadlo tady? Dobrý. Je to v pohodě. Dejme tomu. Neboj, my budeme platit určitě. Na 100% budeme platit, to se vůbec neboj. Že bychom my třeba nezaplatili nebo tak. To se není vůbec potřeba bát. Rozhodně ne. Je. Já jsem se lekl už, kam nám zmizela tata. Ta bedna. Ale dobrý, je tady. Já si tady poberu ještě pár těch párků. Ty vole, to bude... Čekej, jak to tady dát takhle. To je nákup. Možná se na to tam všechno nevyjde. Ale to se zvládne. Ještě káva. To se taky musí. Ty vole, to bude věcí. No dobrý, já mysím, že to stejně víc toho ani do auta nedáme. Ty hovočky, olej by se nám možná hodil. Já nevím, ale bude moc takhle použít, ale zjistíme. Čekaj, já to nemůžu dát do toho. No. Já se teď nenápadně vynesu. Nikdo nám nic neříká dokonce ani. A teď pozor. No, takhle to tam nedáme úplně, ale když to posbíráme, začneme tím nejdražším. Co tam naskládáme. Jo, tam se toho vyjde hodně. Taký kradený cigára tady máme. To je ideál. To je, tam se toho vyjde hodně do toho kufru. To je v klidu. To je úplně v pohodě. No, vidíte to? Kolik se tam toho vejde? Na tom ještě vyděláme, možná. Tebe doufám, že se nebude, že tam, jestli zjistím, že se tam cigarety nedají převážet přes hranice. Tak nevím, co budeme dělat. Doufám, že po nás nebudou chtít třeba na hranicích zaplatit pokutu za to, že jsme to jaksi trošku pokradli nebo něco takového. Já to určitě nezjistěj, to bude v pohodě všechno. A doufám, že se to tam ještě nějak vejde. No, někam to stele ještě, takže je to dobrý ještě. Ještě pořád je tam místo. To je celkem pozitivní. Jo, když tak ty aspoň ty párky, no, když neopevně, jak to tam vyházíme před těma hranicema, když tam bude problém s tím. Taky. Počkej, to tam ale nedáme, tyhle věci, ty jsou moc velký totiž. Ha! Jedna medicína. A tady jsou ty nítě, tak já je vezmu. Sice jako... Teď jsme je brali zadarmo. A tak aspoň něco. Ať máme majetek prostě. Aha, cena tam není psaná, to je dobře. Jako zajímalo by mě, jako, kolik bychom za to normálně zaplatili. Když bychom to jakože chtěli koupit. Zjistíme. Teda doufám, že to nezjistíme. Jakože zjistíme maximálně, za kolik to prodáme. Ale ne, kolik by nás to stalo. By to třeba po nás chtěli zaplatit. No dobrý, tady už to, no tak já to nechám tady hozený. Tak, teď nenápadně zavřít kufr. Sednout za volant. Nastartovat. Jo, musíme si vybrat cestu prej. OK. Tak si vybereme cestu. Jugoslávie. O. Ty kráso. 420, 350, 350, počkej. Tady 350 dáme. Já fakt potřebuji pěknou cestu. Protože tohle auto bude na tom hodně špatně. To nedopadne dobře. Ne, to bude v pohodě. Bude, všechno bude v klidu, hele. Ha, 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 ha. To je cool. Tak jsme asi v pohodě. Teoreticky. Jak to zůstalo takhle. Ty vrata nevědí, co mají dělat. No a teď nevím kudy. Jo, asi doprava logicky. Tady jsou hranice. No ty vole, to... Kamu, já se fakt bojím, co tam bude zakázaný, protože my máme tři druhy. Tvoje, jestli tam budou cigarety zakázaný, tak nevím. Tvoje, to je dobrý příjezd k hranicím. Co tam je zakázaný? Jo, medicína je zakázaná. Ty vole, jednu medicínu tam mám. Ne, počkej, my jsme ji tam nedali nakonec, že jo? Že jsme ji tam nedali. Myslím, že jsme ji tam nakonec nedali. Ne, myslím, že ji tady nemáme. Asi ne. Dvě nítě tam máme, ale medicínu jsme si sice jednu vzali, ale potom jsme ji tam nedali asi. Ty vole. Dobrý den. Všechno doufám v pořádku. Tebe to bude strašně nenápadný, když tam takhle plní auto. To dopadne špatně toho. Prosím, ať to projde. Ne, nedívej se do toho kufru, radši bych se tam ani bejt tému nedíval. Doufám, že bude všechno v pořádku. Teď se trošku jakože obávám. Ho, dobrý. Ho, yes. Jdem pryč. To tam byly kola, co jsme se mohli vzít, nebo to? Ne, to bylo asi jenom pneumatiky na to, aby se to zbrzilo tam, nebo aby to nenarazilo. Ty vole, nevěřím. OK, jakože to auto fakt není v dobrém stavu.
takže bude zajímavý, jestli se nám tam zvládne, jestli se mi tam povede dojet. Ale pokud jo, pojďme na tom benzinku, už na té benzince to můžeme prodat a nakoupit si něco na servis. Víte co, cesto má být nějaká benzinka, tak už i to stačí. Ale musíme tam hlavně nějak dojet a doufám, že to tam bude prodat nějak. Je jedno za kolik, hlavně za něco. Těch věcí máme hodně jak svině, takže i to by se mělo zvládnout. I kdyby jsme to prodali za málo, tak to prostě bude mít dost peněz, si myslím, jestli to bude prodat ovšem teda. Ty vole, bacha na to. Čeho to klouže? První den nějaká kupíme, jestli na to bude mít peníze, tak jo. Teď fakt na to nemáme. Musíme nejdřív prodat ty věci a bude to v pohodě. To se doufám zvládne 350 do Dubrovníku, jo. Ty vole. Jo, tady je to docela pěkný, no. To máš pravdu. Že tady nejezdí auto do protisměru. No, jako já bych si rád užil ten výhled a všechno, ale jako pak je tady druhá věc a to je ta, že potřebujeme přešít. A jestli nám tohle auto moc někde selže, tak jsme úplně v háji a to zrovna není moc to. To není zrovna úplně něco, co by nám dodávalo tadyhle. Tam voda, všechno, pohoda, OK. Benzín nemáš, ty vole, ještě že máme ten kanistr. Ale v pohodě, máme ten kanistr. No dobrý, no. Tak to bylo celkem aktuální. Sice bez oleje, ale ty vole, počkej, já doufám, že to vyjde. No, když tak půjdem s kanistrem, no, na benzinku. No, že ono to žere strašně moc teďkon paliva i. Kvůli tomu, jak tam máme všechno ve špatném stavu. Ty vole. Prosím, ať je ta benzinka fakt jako brzo. Vemte si, že my jsme tankovali předtím v tom městě. To žere strašně moc rychle to palivo teďkon. Se budu dívat na tu ručičku úplně. Možná úplně uvidíme, jak se posouvá. Ty vole, ono je to fakt vidět, jak se posouvá ta ručička, jak to žere to palivo úplně strašně rychle. To je tam nějaká cedule, doufám, že to znamená, že tam je benzinka. Jestli ne, tak nevím. To žere to palivo tak strašně rychle. To není normální. No, není to normální, to je pravda. Ty vole, co to tady je? 200. Prosím. Ne, 280. Za chvilku nám to zase dojde. Tady ty kopce ještě do toho všeho. Tady jsou dvě cesty? Já nevím kudy. Protože tam jsou dvě balíčky nějaký. Ale stůj. Doufám, že to ještě nastartujem. Ale tady jsou dva balíčky nějaký. Sice blbý je to, že to tam asi nedáme teďko. No, my jsou oba zamčený. No to je super. A já to teď tam nenaložím asi. No. Kdyby tam byl kanistr v tom, plný s palivem, tak jsme hodně v pohodě. No, co s tím teď? Jo, to jsem chtěl přesně. Ty vole. No, kanistr je prázdnej. Ten můžeme teoreticky zahodit teďkon, kterou z nich. Napište do chatu, kterou z nich z těch beden, levou nebo pravou. Protože dvě tam asi nedáme. A zas nahrazovat ty věci tady úplně nebudeme, jako. Pravá, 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 všichni pravá, skoro všichni pravá. Tak dáme pravou. No, a uvidíme. Chce to něco nějakou tu nástavbu na střechu, fakt. Se tady necháme kanistr, počkej, to je možná docela chyba, když jako, no. Hele, když tak si sem dojdem. Vzadu na zadné sedačky, kdyby to šlo, tak bych to udělal, no. Ty vole, já nevím kudy. To co tady? To chceš říct? To už jako došlo palivo. To ještě nebudem dělat, nebo to zničíme. No, to není moc dobrý tohle. No, tak já si vezmu kanistr. Počkej, kolik máme v té peněžence? Jedna. No, já bych udělal následující věc. Vezmem tu bednu. Vezmem kanistr. A půjdem na benzinku s tím, že to tam... Počkej, to potřebuje ještě peněženku. No. A jdem na benzinku s tím, že tam doufám bude páčidlo. Rozbijem bednu. Prodáme obsah. Natankujem do kanistru. A... Potom prostě a jednoduše půjdem sem zpátky, natankujem do auta, pojedem. To je plán, ty vole. To je fakt super plán tohle. Ty vole, to bude hodně na dlouho. No ale moc nic jiného nám nezbývá. Aspoň jsme našli tu bednu. To je tak jediný na tom pozitivní. Ještě by byla vážná statě šít. Nebo ono by šlo i na tu první benzinku, ale to asi žádná benzinka tam není. Já myslím, že jo, ne. Měla tam na té trase byla napsaná benzinka, ne. Já doufám, že tam byla. Pamatujete si někdo, jestli tam byla psaná benzinka? Já se totiž nechci teďkon to, já se nechci teďkon vracet jako pro tu mapu. To už byla benzinka vlevo, to doufám ne. Byla tam, že jo, já se taky myslím právě, že tam byla.
No, prostě chvilku budeme muset jít pěšky a uvidíme, no. My ovšem dojdeme až do toho dobrovníku, no. Hol to chvilku potrvá, to je detail. Budeš to chtít podat jako na jednom prázdný, ty vole, to by nebylo moc dobrý. Tam chudák, ten náš strejda tam zůstal, ty jo. Ono se to spojuje tady ty cesty určitě. Jako třeba bylo nahoře, no když na ní nenarazíme, tak půjdeme cestou zpátky, půjdeme tou druhou cestou, no. Ale já myslím, že tady asi benzinka spíš nebude. Snad. Či něco tam je, ty vole. Třeba tam fakt je benzinka, protože ono tam opravdu něco je. Že to je benzinka. No. No jo, je to benzinka. OK, opravdu. A to jsem čekal, že taková zrada tam nebude. No tak dobrý, aspoň jako něco, no. Tak to nejsme od ní tak daleko tím pádem. To je aspoň na tom pozitivní. OK, jsme tady. No to jsem teda velmi zvědavý. Asi to nemůžem prodat, předpokládám přímo. A počkej, mají tady páčidlo, prosím, ať tady mají páčidlo. Ty vole, oni tady mají páčidlo, dobrý. O. Teď pozor. Teď musíme, počkej, tohle můžeme zahodit. Prodáme. Musím si to přinést blíž, ale co už. Prodáme. Ty vole, to byl plán tohle. A potom zase vykradnit tuhle benzinku, jestli to půjde. OK. Ještě něco tam? Ne, už nic. OK. Bude docela dost jako z toho. Nebo aspoň na palivo nám to vystačí snad. Tak, teďkon. To tady zahodíme. Ty vole, doufám, že půjde v pohodě natankovat. Proč nejde natankovat? Co s tím zase je? Možná je to proto, že máme u sebe prostě tak málo peněz. Tak já si to jakože vezmu. A teď půjdeme natankovat až. Třeba to je od toho závislý. Jo, opravdu. Asi. Proč to nějak ne to? Tyve, to je zase nějaký divný. Nebo fakt je to zase plný už ten kalizer? To se mi nějak nezdá. To by tam mělo dělat ty zvuky. Tyve, vždyť to není plný. Něco se tam... Je tam malinko nějaká, ale... To je nějaký divný. Proč se tam netankuje? No takže by ten kanister byl jakože už špatný, ale to je snad blbost. Když jsme ho vlastně teď kupovali. Hledá tam zkusit prostě... Je to plný, ty to není plný, ne? Čekáme, jsme přišli od tamať, takže teď půjdeme tudy a bude to asi rychlejší. Já se s tím odejít bez zaplacení. To bych musel ale něčem zabrat tu bránu. A to nevím, jestli to jde něčím jiným než autem. Takže se obávám, že by to úplně neprošlo. Ono to není zas tak strašně daleko, když se jde tudy, podle mě. Ale jestli se nahoru dostaneme někdy to auto, abychom to normálně mohli dotankovat, to teda nevím. To teda nevím. Ale docela jsme to vychytili s těma bednama, to je pravda. A dobrý, fakt to není zas tak moc daleko. Tak to jsme docela jakože, aspoň v tomhle jsme docela lucky, no. Ty, kdyby tady nebylo to auto, to bych se asi zbláznil. Tak pozor, on tady pořád poslušně čeká. Ty, je to fakt plný. Tak to ale nechápu, protože... To fakt nechápu v tom případě, ale... Protože ty tam v tom stavu bylo, že to není plný. Tak já nevím, ty vole. Čili můžem řídit to? S kanistrem v ruce? Ne, on tam zůstal. Proč jsme ho odkopli? OK, hele, já ho zatím položím sem. A pak pro něj doběhnem. Ať o něj nepřijdem. A teď nahoru rychle. Třeba bychom to po sednutí mohli vzít do ruky, nevím. My tu druhou vednu, však tu druhou vednu jsme donesli na benzinku přece. Jednu vednu jsme donesli už, ty vole, proč mám otevřený dveře. Jednu vednu jsme odnesli na benzinku a tu druhou vednu jsme dali do kufru přece, takže jsme v pohodě. Čekej, pojedeme přímo na tu benzinku teďkon. Tak, ty vole. To je vrak. Už jsem se řekl, že se rozednívá zase. Teď půjdeme pro ten náš kanistr asi. Bych to tak viděl. Takže zase hezky putování. Protože ten kanister tam prostě nemůžeme nechat jen tak. Takže se chvilku projdeme ještě. On sice jako možná ne, on bychom za ně platili 10, to nemůžeme, to se projdeme hezky. Pro náš věrný kanister, respektive druhý věrný kanister, protože ten první jsme ztratili kvůli bugu, ale to je detail. Za chvilku tam dojdeme. Teď otázkou zůstává, jestli tam zůstane nebo ne. To mě docela zajímá. Ale mohlo by to tam zůstat. Kdyby se tady objevily další bedny, bych to pobral rovnou. Hele, je tady kanister, tak je to dobrý. Tak ty věci ty jen tak nemizej, tak aspoň něco. Tak tady dojdem zase zpátky nahoru. OK. A uvidíme. Ty vole, to je cesta tady do kopce. No, tady tma všude, ty jo. Není ani vidět pořádně. To mě zajímá, jestli se tady může udělat rozednít ještě. Nebo jestli prostě tma je do té doby, než se nevyspíme zase. Těžko říct. Těžko říci. To je pěkná krajnice taky. Nádherná. Tak to bychom byli tady. To je moc pěkný. Teď on to nezdělal moc nadšeně.
A teď zkusíme, já nejdřív vezmu ty věci, já vezmu nejdřív třeba 3 a zkusím je tam takhle prodat, jestli to půjde. Ty vole, ono to... Počkej, co my si jakože kupujem? To je jako vážně? Počkej, cože? To je celkem zrada tohle, takže... To tam nemůžem prodat, mi chcete říct? To je pěkně trapný, teda já se s tím počítal celkem jako. To je dost trapný. Hele, tak počkat. Ještě jednu věc. To je někde páčidlo. Tady. Je to tam a jen si vem peníze. No to je moc pěkný, jenomže já když to tam dám, tak to naskočí, jakože si to kupuju právě. Proč si to ještě nekoupil. No to jako mi došlo, ale já jsem to chtěl právě jakože... Právě okrást. Počkej, já tady... Ty párky hodím na zem. Tadyhle dám zrušit. Pěkně trapný. Třeba kdybych to vezl do jiné země, tak to potom nedojde. Tak to tomu nedojde. Lol. To jsme trošku, tak to teda nic moc teda v tom druhém. No jakože já si nějak dotankuju, koupím možná. Já se to zatím nechám v autě a uvidíme, no. Ale možná když pojedeme potom do jiné země, tak to tam bude prodat. Já tomu věřím, že to musí pak jít. Protože tady... Čekej, co tady kde máme? Tady vůbec cigarety ne to. Neprodávaj. A tadyhle jsou nějaký jiný. A teď my jsme přijeli přes hranici vlastně s tím. To cena je v minusu. To právě není v minusu. Já vím, jak vypadá ta cena v minusu. To jsem ne... No teď jsem to... No tohle to ano, to byla, ale když jsme vzali ty cigarety z toho, tak to tam neskočilo, jako bychom je kupovali. A tak dalo se to sem dokonce. A zavřela se ta... Prostě to takhle nebere, ta hra. Takže to je trošku špatné, no. Ale že by tam byl někde nějaký černý trh nebo něco. To je bug, to není bug, to je prostě, že jsme to nekoupili. Ta hra to prostě jako ví, ale je to škoda, že to nejde takhle. Vidím, že to tam takhle nepípá, jak to pípalo vždycky. Ale to celý nějaký buglí, i ten kanistr. Ale evidentně tam jakože je palivo. No to klonu. No, abych třeba rád si koupil ty kola, ale to se nám evidentně úplně nepovede. Všechno zničený. Můžeme možná tak dotankovat. Už se nám zavřela brána teďkon. Ten olej bych taky rád, nevím jestli na to budeme mít, ale peníze. 12 to stojí teďko. Proč ten kanistr, tamto palivo sem za to nic neplatí? To je nějaký divný, je to fakt nějaký celý bugnutý. 16 máme. 16, tadyhle to... Tak počkej, kolik stojí ten? 5, no dobrý. 7. No to, na to nebudeme mít, já jsem chtěl tu servisní sadu, ale... To neprojde, bohužel se obávám. Ta servisní sada je trošku ryb. 15, no, tak to nic. Tak to bohužel. Takže aspoň okratěn, že já nevím, jestli to má vůbec smysl, protože ono nám to možná stejně potom neto. K ničemu není prostě. Že to pak nemůžeme vůbec prodat. Takže pak je to zbytečný vůbec to dělat, no. Optimal olej, dobře. Vrátíme to do kufru, jestli se to tady někam vejde. Nevejde. Dobrý, a já zkusím s tímhletím. Když to pustím, co se stane? Já myslím, že se to dá do obchodu. No já myslím, že to, no tady to takhle, tak tohle je stejně udělaný jako předtím, že když to pustíte jakože kolečkem, tak ono to zmizí prostě. Tak na to jako do kanistru nalej do nádrže, na to tak do kanistru, to dá palivo zadarmo. To by možná šlo takhle dělat, to je pravda. To je pravda. No, ale tak asi jedem dál. Ale už to nějak líp startuje. Možná je to tím, že tam máme ten olej třeba. Aspoň něco je na tom pozitivní. Na tom všem. Tak a jedem, ať se nějak dostaneme taky někdy do cíle. Takže doleva, že jo? Jo, doleva. OK, no to jsem teda zvědavý. Třeba tady z toho kopce se to úplně rozjede. Možná bych si mohl rozsvítit aspoň světlo. No, to jsem teda zvědavý. Ty vole. To byly dobrý zvuky. Takhle tady aspoň krabičky, no a nic jiného nám asi nezbývá. Don't try to cheat, jo, že s tím namokro, že nemáme jezdit normálně prej. Tak doufám, že za chvilku jsme v cíli. Snad jo, no. Snad jo. To zní jako parní strach, jako jo, no. Celkem. Kdybyste někdy viděli nějakou bednu, a já jsem si ji nevšiml, tak mě na ní můžete klidně upozornit. Že ono to může být teoreticky někde zahozený, úplně tam, leváj. Kdo ví kde. Ale jako tady na té cestě už byly dvě bedny, takže tady dost pravděpodobně už žádný nebudou další, ale když kdo ví, jako třeba tady bude i tak něco ještě, ale nic tady nevidím, žádnou bednu. To byla krabice, já myslím, že ne. Snad. Já jsem taky občas myslel, že tam je krabice, ale to jsou třeba nečistoty z toho okna. 140 ještě. To bylo, je to nějak hůř.
Jasně, že když vezmeme špinavý auto do deště, takže se umeje a tak dále. Easy myčka. Tak jestli radši dobrý, teď to nepotřebujeme. Nějak se z toho už hodně kouří, jako. Už jako hodně brutálně. Všechny prachy jsme dali do paliva. Proč se mi zdá, že jediný naše příjmy jsou teď z těch motelů? Víte co, že jediný naše příjmy jsou z motelů, kde prostě oběhneme ty hosty tam a kdo nám nehodí nějaký peníze. To jsou naše momentálně jediný příjmy. To je dobrý, ne? To si myslím, že je naprosto ideální. To ty místa se hrozně opakujou. Tady zase se to opakuje, to místo. To je trošičku škoda, ale jinak je to dobrý, no. To vypadá furt stejně, no, tady se to opakuje teďkon, no. Ale jako některým... Teď jsou dvě místa zase, které se opakují. Což je trošku takový nedomyšlený. Ale jinak jako je to fajn, no. On ten svět není až tak extrémně obrovský, různorodý. Ale celkově prostě to jak... Oj. Celkově ta hra jako taková, tak je fajn. Tyba, teď by to byl trošku větší průšvih. Naštěstí. Naštěstí. Máme pořád ještě kanistr, který doufám je naplněný. Dobrý, najednou je naplněný záhadně. I když tam byla jasně stupnice, že není naplněný. Co když prostě to? Protože zkusíme potom vzít prázdný kanistr a dolejt s ním palivo, jestli to půjde. Prostě, že třeba je to prostě nekonečno. Nekonečný kanistr. I to je možný. Tak teď už tam není nic. No, necháme si to i tak v kufru. Ono se tam ta ručka hodí sama. To jsem si tam nehodil já. Ale to se prostě sama se tam hodí, jakože jsme dojeli prostě, že nám došlo palivo, tak se tam sama hodí ručka a easy. Ty vole, tak schválně. Snad se tam nějak dostaneme. Už to nemůže být moc daleko. To tady vydrtíme do kopce. A snad to bude. Ty kráso. No, ten kopec to snad nějak vyjede a projede. Ale tady jsou nějaký... Zase cedule, 70, už jsem chtěl jásat, že 20, ale ono je to ještě 70. No, tak snad no. Tak proč na benzínce, tak zapni stěrače. A to byla, ať se to byla to rozetře a pak to umeš, super. Ty tam byla, to ani nemáme, ty vole, to je hustý. Tady takový vodopády, wow. Pěkný vodopády. Bedna u cesty, počkej, fakt tam byla bedna? Já jsem slepej zase. Prej bacha, ať nepotkáš kazmu. Tak to je moc. Prej bacha, ať nepotkáš kazmu, ty krásy. A doufám, že se nám povede najít tu bednu tady. A že nám pak náš trabant nastartuje. Snad jo, počkej, tady něco? A tady je bedna, já jsem ji fakt neviděl takhle pěkně na cestě, To nevím vůbec, jak se povedlo. A zase zamčená. Tvoje, ale to je ta velká. Takže ty věci, co tam máme, tak stejně asi nepůjdou prodat, takže my je teoreticky můžeme zaházet. Víte co, protože fakt jako ty věci, co jsme tam jakože ukradli, tak s nima stejně nic dělat nemůžeme. Což je pěkně škoda, no. Zřejmě. Ale přitom jsme tam měli nějaký věci o krádeži, no, ale asi to prodat prostě nejde. Protože by tam opravdu byl nějaký černý trh, no. Ale to se obávám, že tam asi nebude. To se obávám, že ne, no. Tady to jakože bohužel nedáme. No. Tohle asi zahodíme. Co půjde, předáme sem. Jo, počkej, to tam musíme mít. Párky budeme se zahodit, ono to prostě zmizí ty věci. Ale to se prostě nedá nic dělat, no. Tak to hold bude, no. A já tady musím, já přeskladám ty věci, jako nevím, možná je zbytečný to vůbec vozit a zabývat se s tím. Ty vole, se to zase vrací tady. Textily, kafe, coffee beans, dejme tomu, že to tam nějak dáme. Ty vole, se to zase vrací. Zpátky tady, no super. No jak já to prostě vyhážu, protože to, co jsme tady strašně sice jakože nakradli, tak to prostě nejde asi prodat, takže bohužel. To prostě vyhážu úplně všechno. I bylo by fajn si tam nechat třeba aspoň jednu věc. Čili máme tam ještě jedny párky. Bychom zjistili, jestli třeba po nějaký době se to nějak nedá záhadně prodat. Dobrý, takhle jsem to chtěl, přesně. Přesně takhle. Dobrý. OK. No dobrý, tak jo, jedem. Máme tam jednu věc danou. Vybije se ti baterka, doufám, že se nevybila. Dobrý, jsme v pohodě, jedem, všechno je v klidu. Všechno je úplně v pořádku. Až uvidíš multikáru se dřevem, tak nezastavuj. Cože? Multikáru se dřevem? Tyhle, to se docela bojím, co tam to. Ale už je před náma. Nebude mít. Tyhle, jestli zjistím, že to najednou bude prodávat. Že jsme přišli o nevím kolik možný zisk. Tak to bude pěkně ryb. Tam je nějaká odbočka, nevím co tam je, ty vole, to je docela velký tady. To je asi prostě jak to, že jedna
To jsou ty cesty po tom městě prostě. O, jsme tady už, ty kráso. To asi není hotel. Tak stavte si teď, hele, teď jsme v tom. V Jugoslávii jsme teďkon. To je nevěstinec. To tam je taky, jo. Tak počkej. Tady snad vyjeden ty kopce nějak. Tak možná to nebylo ještě to město. To je jenom bobíška tady kolem. Asi ještě musíme pokračovat dál možná. Nebo jo, jsme tady už ve městě. Jo, dobrý. Jo, tady už je město. Tak v pohodě. Ne, počkej, to je jenom servis teďkon. Nebo respektive jakože... To bylo, sorry. Jsem tady trošku čuknul. Malinko. A jedu před motel teďkon. Jestli ho najdem. Doufám, že ho najdem. Jo, tady máme motel. Yes. Sám tomu nevěřím. OK. Tak jo, máme tady motel. Tyba, já jsem zase nezahl. To se stalo už kolikrát, že jsem nezhasnul světla. No. Nech přes noc puštěnou vodu, tak můžeme tyba tady chtít 30 za noc. No tyba, to bude taky ještě problém. Já na to asi nemám prachy. Tyba, ne, asi já vím, kde je moje peníženka. Ale jde o to, že tam nic není. 9. Doufám. Zkontroluji popelnici. Kterou popelnici? A again, to mi asi nedáš za 9, to nestačí asi co. Tak já jdu mlátit na dveře. A uvidíme, co z toho bude. Nic. Nic. Vůbec nic, tam možná budeme spát. Ty vole, musí nám někdo dát peníze. Ty vole, poslední naděje. No tak to jsme v háji, oni nám nedali peníze. No to je špatný. No co teď teda? Ještě, že máme tu bednu. To je jediné naše štěstí. Ty vole, co jsem provedl. Tak já přejdu autem do toho, no. Ten náš strýc tam zůstane, to je v pohodě. Tak já přejdu do servisu, nebo servis, to není servis, to je prostě na tu benzinku, nebo co to všechno je dohromady. Tak, světla, to není potřeba, tady jsou lampy. Zbytečný. Tady máme nějaký ty díly, ale tam na to stejně nemáme prachy vůbec. OK. Jo, tyba najednou tady jsou keci od toho našeho strýdy. S tím má problém, třeba za náma dojde. Takže, vezmu si ten box, doufám, že tam bude hodně věcí. A tady nemá nějaký malý, co obávám, že ne, doufám, že tady bude páčidlo, protože jinak jako nevím. Dobrý, ty vole, doufám, že páčidlo je po každý tady někde. No to si ze mě... Jako fakt. Ty vole, to je pěkně trapný teda jako. Jako... Doopravdy, no ty vole, taková velká bedna, tam je jeden balíček, ty vole, tady mě někdo chce hodně vytrolit, ale tohle je prázdný, to můžeme prodat, ty vole, ale na noc v tom motelu nám se to asi nesloží, to budu muset snad prodat kola od auta, nebo já nevím, ty krása, zkusíme ty párky prodat, jestli to náhodou nepůjde, ne počkej, já to musím dělat zvlášť, protože, tak počkej, máme 9, dveře prodej, kdyby to šlo, tak by to bylo ideál. No, teď máme 12. Jako máme co prodávat, ale jsou to věci, které se mi úplně moc prodávat nechce. No. Ty párky asi schválně, dívejte. Vidíte, ale se to dal sem, jakože to kupujem prostě. Že to prostě nejde. To prostě nejde takhle. No. To jsme celkem v háji. Prostě rezerva, to je taky nula, protože to je poškozený už to, co máme. 12. Ty vole, i kdybychom prodali zvedák, tak na to nemáme. A že bychom prodali třeba motor. Že to je asi blbost. Za nula. Za nula. To je docela blbý jako. Prodej sebe. Kdyby to šlo. Poveny v motelu a prodat. Ty se prodali za asi 0,05. A to se obávám, že úplně stačit nebude. Ty vole, co s tím? OK, ale pro dnešní epizodu ze hry Jalopy to bude všechno, budeme pokračovat zase v dalším díle. Pokud se vám video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Zároveň pokud chcete další videjka ze hry Jalopy, tak si tam ten like nezapomeňte hodit, ať vím, že o to máte zájem. Dále v popisku videa najdete všechno důležité, jako samozřejmě můj YouTube live kanál, Instagram, což taky doporučuji čekovat, a dále taky Twitch, kam si doporučuji hodit follow, protože tam jsem i živě streamoval nahrávání tohohle videa, dělám tam streamy, tak ať nepřijdete i o ty živý přenosy. Dále samozřejmě hoďte si klidně i odběr tady na kanál GameGeber.cz. Ať vám neunikne žádná další tvorba, a dále taky samozřejmě notifikace, když se zapnete pomocí zvonečku, tak to bude ještě lepší, protože vám budou chodit i notifikace na další díly, další videa a neunikne vám už 100% žádný další díl. Teda pokud ty notifikace budou fungovat dobře, což občas blbne, ale budeme dělat jako, že to funguje v pohodě. Dobře, já se s vámi loučím a čau.